cestovního ruchu Czech Tourism vezme. Tipy na víkend poskytl portál kudyznudy.cz agentury Czech Tourism. Přeju hezké čtvrteční ráno, vedle mě vidíte vánoční stromeček, jsem připravený vám přinést další aktuální tip na víkend. Blíží se Vánoce, čas klidu, míru a hlavně prázdných peněženek. My jsme vyrazili do Krkonoš, konkrétně do Poniklé, a my jsme teď ve výrobně perličkových vánočních ozdob. Za mnou jich vidíte nepřeberné množství, vedle mě Marek Kulhavý, dobré ráno. Dobré ráno. Ty perličkové vánoční ozdoby, to je unikát. To je unikát. Vlastně dneska se dá říct, že jsme poslední firma na světě, která tyhle ozdoby ještě vyrábí. Kde se vůbec vzal ten nápad vyrábět perličkové vánoční ozdoby? Tak historie toho nápadu sahá až někam do konce 19. století. Do té doby perlaři vyráběli perličky vlastně pouze pro potřeby bižuterie. Potom, když sem přišla móda zdobení stromečku do Krkonoš, tak perlaři začali z těch zbytků, a co se jim nepovedlo, tak je začali montovat na drátky a začaly vznikat první ozdoby. A posléze si to všimli obchodníci, kteří pak jim už začali dávat práci přímo na výrobu vánočních ozdob. Vy říkáte móda zdobení vánočních stromečků. Já to třeba vnímám tak, že vlastně vánoční stromečky byly zdobeny od jak živa. Není to tak? No, tak to moc není. Já, jestli se nepletu, tak v Čechách první vánoční stromeček byl až někde v 18. nebo spíš v 19. století. Tady u vás ve vánoční dílně, kde se vyrábí tyhle ty parádní perličkové ozdoby, si můžeme vlastně tu ozdobu vyrobit i sami. Přesně tak, respektive můžete si zkusit tu poslední fázi té výroby, která je jinak velice náročná, a to je montáž ozdob už z připravených perlí. Takže my sem k vám do Poniklé přijedeme, posadíme se a děje se co? Vy sem k nám do Poniklé přijedete, většinou si prohlídnete tu výrobu, abyste viděli, jak ty perličky vznikají, pak se posadíte k nám do kreativní dílny pro veřejnost a tam naše lektorky s váma umontují různé ozdoby, které vlastně sami budete chtít. Když se vám to bude líbit, tak si můžete koupit vlastně takovou stavebnici domů, kde si podle návodu už třeba s dětma před Vánocema můžete sami vytvořit ozdobu na stromeček. Jo, takhle, že celá rodina sedne pěkně v obýváku, rozbalí se to a už se vyrábí vánoční ozdoby. Přesně tak, anebo to je taky takový vhodný dar nedar. Dalo by se říct, za jak dlouho se dá třeba vyrobit takovýhle parádní letadýlko? Tak takový letadýlko naše zkušená montážnice zvládne určitě do 5 minut, ale vy se s ním budete mordovat asi tak hodinu. Já bych to montoval tak jako 5 let. Je tu nepřeberné množství vzorů. Hvězdičky, zvonečky, tam vidím andělíčky. Co teďka aktuálně nejvíc frčí v roce 2014? My jsme takový hodně staromódní a u nás opravdu frčí dlouhodobě hvězdičky, andělíčci, takový ty dopravní prostředky, jako jsou lokomotivy nebo takový ty zas věci jako kočárky, kolovrátky a podobně. Vy jste to už začal, tady v Poniklém je vánoční dílna. Kdy máte otevřeno teď před Vánocemi? Protože asi bude narváno. My míváme otevřeno každý den od pondělka do neděle s tím, že o víkendech máme jakoby častější četnost těch exkurzí. Jinak je otevřeno od 9 do 17 hodin. Je potřeba se nějak dopředu objednat? Není to nutný, ale zas na internetu si můžete udělat online rezervaci. Je to dobrý, abyste věděli, že se vyhnete nějakému školnímu zájezdu nebo podobně. Ještě mi napadlo k té oblíbenosti a i k tomu, jak se to vůbec vyrábí. Protože vy jste říkal, že to děláte ze skla. Sklo je čiré, tady to je všechno takový nablejskaný, modrý, fialový, to se nějak obarvuje? No, vlastně poté, co vyfoukáme perličky, tak s nima jdeme do stříbřírny, kde se zevnitř na toho je stříbřicí roztok, který vlastně udělá takový stříbrný povlak zevnitř, způsobuje dusičnan stříbrný a ty perličky jsou pak lesklý. Vlastně dá se říct, že to stříbro, ne, dá se říct, je to tak, že to stříbro je pravé. A potom se některý z nich smáčí ještě do průhledných laků a to vytvoří vlastně tu lesklou barvu. A potom se to tady pěkně pověsí, nebo na vánoční stromeček a už můžou Vánoce v podstatě začít. No, skoro, ještě předtím se některý musí perličky namalovat, musí se nařezat a hlavně umontovat ty ozdoby. Ještě mi řekněte, jak to jako drží takhle pokupě? Ty ozdoby montujeme na drátky a zajímavý na těch perličkách je, že oni nejsou rozděleni na jednotlivý perle, ale některé z nich jsou v takových řádkách a díky tomu držejí tvary. Jako třeba ty hvězdičky, že ty cípy vám drží tvar, nebo nějaký autíčko, lokomotiva, že to drží ten rovnej tvar, neohne se to do oblouku. No, je to hrozně zajímavý. Já vzhledem k tomu, že jsem takový jakože manuální antitalent, si to přece jenom zkusím, tak já jdu tady montovat perličkové vánoční ozdoby a vracím slovo k vám do Prahy, do studia Snídaně s Novou. Dobré ráno. Tipy na víkend poskytl portál kudyznudy.cz agentury Czech Tourism.